Zdarec lidi, vítám vás u nového videa ze hry Little Nightmares 2. Tohle je čtvrtý part a v minulém partu to bylo hodně divoký. Honil nás nějaký týpeček, našli jsme tuhle brokovnici, ustřelili jsme mu palice a našli jsme novou čepicu, kterou můžete vidět, kterou mám teďka na sobě. Taková pláštinková, žlutá, krásná. A pokračujeme dneska v dalším partě. Zase jsem zvědavý, co nás všechno potká, protože tahle hra normálně každým partem Já jenom čumím. Tak, běžíme tady. My se budeme plavit normálně, my se budeme plavit po vodě. Minulým partu jsme se prodili ve sračkách a teďka tady budeme se plavit. To je nádhera. Tak jo, tenhle to začíná docela pěkně. Počkej, my se potápíme? Ty už jsi si myslel, že ty vole, že jdeme ke dnu. Ha! To by bylo velice nemilé. Doufám, že tady nás nepřekvapí nějaká lochneska nebo tak něco. Ale vypadá to, že se to asi ne. Nějaká hudbička. Velice tajná. Oh, flaška! Máme vzít tu flašku? Ne, to nejde. My nemůžeme se pohybovat. Dobře, to vypadá, že to bude nějaký story. Ty, a proč nevezmete tu láhev? No ty se na ní koukáš a ty nevezmeš tu láhev? Jste ho mohli vzít jako? Kam to plujem? To je telka? Oh, to je televize! To vy mladí si nemůžete pamatovat takovýhle televize, ty jo. Teďka máte uhlopříčka, takhle tenká televize, ty jo. Tohle se nemůžete pamatovat. Tak jo, kam půjdeme dál? Tam se ty atmosféra začíná houstnout. Příjemná hudbička. Jako vypadá ta hra fakt nádherně. Co to je? Mordor? To jsou baráky? To je... To se hejbe? Co to je? Zajímavý. Tak jo, dopluli jsme na druhý břeh. A já vůbec nevím, kde to jsme, protože... A proč tam stojí? No tak, vidíš to. Protože tohle to vypadá jak na nějaký baráky, to vypadá... Tam někdo stojí u té televize? Co to je? Halo? Halo? Co to je? To bylo i v předchozím partu, my jsme tam na hajzlu našli nějakého mimozemšťana, on zmizel. To je zajímavý, ty jo. To je zajímavý. Tak jo, jediná cesta, která nás vede, je tady. Achievement. Dobře, zajímavý. Tak jo, jsme zase v nějakým baráku. To je... Ty krávo! To je kus nějakého oblečení? A nebo to je nějaký týpek v televizi? Já nevím, radši bych to neskoumal, pokračujeme dál. To je nějaká ulic normálně, tohle je to, co je to, tohle je to za balík? Jo, to nemůžu vzít, dobře. Je bota! Aha, chytej. Tak nic. Co tady, hajzel papír zase, nebo tak něco? Ne, to nevím, co to je ani. Tak jo, podíváme se dál, jestli... normálně tady... To bude hodně... What the heck? Já nevím mluvit, ale tady je nějaká díra, normálně. Dobrý.
Tak, jsou tady dvoje dveře a myslím si, že si je asi neotevřeme, že? Dobře, tak zkusíme ještě tyhle ty dveře, nebo co to je? Ne. To nám nepomůže. A co tady tyhle ty? Ne, ale tady máme okno, to je pro nás. My prostě, jako, skrz dveře my nechodíme, my prostě chodíme jenom oknem. Tak pojď. Tak pojď, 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 pojď. Tady to vypadá jak nějaký. My jsme na nějakým baru, tohle je nějaký bar. Jako tady nic není? Tady nic speciálního není? Kdybychom třeba mohli vylézt nahoru nebo tak něco? Co? Co slečno? Nic. Ne, prostě nic. Tak jo, jdeme dál, teda v tom případě. Tak, tady jsou dveře a tam jsou napravo taky dveře a tam je díra, takže si myslím, že tohle to bude pro nás cesta. Že ano. Velice děsivé. Co je tohle? To jsou nějaký telky. A tady nějaký lano. Myslím si, že budeme moct vylézt po tom laně. Ne, ani prče. Škoda. Počkej, ale ona tam... Co chceš? Počkej, co chce to lano? To asi nepůjde, že? Tady nám pomůže asi ta slečna. Jenomže ona se tam nedostane, ne? Jo, tady je klíč. Ne, aha, to není klíč. To je prostě zase... Já jsem takový kripl. Já jsem prostě mohl sletět dolů. Ha! To je prostě zase ta smyčka, že jo? A... Kam se my potřebujeme dostat? Počkat, počkat. Takže my se musíme dostat přes tady tu telku asi, to vypadá. No tak. Hop. Co je? Co tam řveš? My se musíme zkusit rozhoupat, nevím, jestli to půjde. Aha. Já jsem fakt kripl, já jsem myslel, že skočí. Já jsem myslel, že skočí. A tak ono to bude jinak. My musíme to rozhoupat a prostě ona do toho kope. A podle mě do toho budeme tak dlouho kopat, dokud to nespadne. Jenom já jsem imbecil. Tak, hop. Makej, jo. Dobrý, krásný odraz. Ještě jednou. Prask. Dobrý, tak ještě jednou. Prask. Jo, dobrý. Oh, wow, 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 what the heck? Co teďka? Tady to vypadá, že my musíme se rozhoupat a skočit tam na to dřevo. Hop. Dobrý. Tohle to jsme zvládli. Jako já nevím, co tam furt ta ženská, tyho dole. Co furt chceš tam, ty moje parťačko? Aha, počkej. No hej, chceš to, já ti to sundám a... Takovej výtah, ty kokos! Nádhera, tak dobrý, ale ona teďka nahoře, to je paráda, ale co teďka my jako tady dole? No nic, ona jde nahoře, my jdeme dole, dobře. Na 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 na. No ale co teď? Ona nás, ty vole, tohle se zase skok století, tyjo, to bylo jak v minulém partu. Tak jo. Tohle to neskočím, ale. Ty vole, skočím, já skáču nějaký dálky, ty od minulého partu mě přijde. Dobře, krásný jump, jsme teďka tady oba, to je paráda. Počkej, ty chceš, abych skočil na tu šňůru? To je blbost, že jo? Že to je blbost, podle mě. Pojď, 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 pojď. Tudy vede cesta, tak. Dobrý. Jop. Dobrý, krása, pojď skoč. Nádhera, ty vole, šikovní jsme, šikovní. Pokračujeme dál. Dobře. Tady někdo vrtá. Myslel jsem si, že to je od nás, ale... Je to tady. Týpek oběšenej, nebo oběšenej. Co to je? Počkej, ale co teď máme jako dělat? Máme to prostě přeto? Ty kráso. Já chodím strašně pomale. What the heck? Co to je? Za mimozemský ty?
To je hustý. To je hustý. Dobrý, přešli jsme to. Ale co teď? V ASD. Už jsem na to přišel. What the heck? To si pamatuju, tohle je to... Ty dveře s tím bokem, co byly úplně na začátku, když se zapínala hra. Run, Forest, run! Ty taky slow motion, to je zajímavý. Já nevím, co se děje, dámy a pánové, ale je to hustý. Změnila se hudbička, vypli jsme telku teda a jsme v pohodě. Tak jo, jdeme. Jdeme dál, pokračujeme teda. Teďka jsme tyjo v nějaký uličce na smetišti. Dobrý, ale pokračujeme dál. Tady to vypadá, že co? Neposuneme tu popelnici náhodou? No jasně, že posuneme. Easyček. Protože jak můžete vidět, tam ta díra trošku je. Tak pojď. Slyšno, pojď, jdeme dírou tady. Nejde? Ale jde, já jsem to úplně tušil. To je nějaká škola. Dobře, to je zajímavý. Můžeme se houpat? Aha, tak houpat se asi spolu nebudeme, to vypadá. Co je tohle, to je nějaký balón? Gol! Yes! Tam je nějaký lano, takže my asi budeme muset tady po laně nahoru, že? To vypadá, protože... My si dveře otevírat nemůžeme, jak jsem zjistil v téhle z té hře. Takže prostě polezeme po laně. Tak, hop. Dobrý, jsme ve škole, to je paráda. To je nějaký šerený obraz, to teda vypadá, no to je hus. Z toho koše se kouří? Asi jo. Nějaký parchant, ty asi pořádně netípl Weigl. Teďka jsme zhasli, což se mi vůbec nelíbí. Takže já zase rožnu, jo. Určitě budeme muset něco s těma světlama dělat, bych to viděl. Ale co? To uvidím asi za chvilku až. Tak jo, tady jsou postýlky. Aha. Co jsi tam našla? Ohohoho. Co to je za světlo? To jsem si dřív nevšiml. Co to je? What the heck? Počkej. Když... To jsem si dřív nevšiml. Počkej, když zhasnu... To tady nějaký světlo. Že bych tam měl něco dát, ale to se mi nějak nezdá. Normálně, já nevím, co mám dělat. Takže momentiček, já si musím normálně mrknout na net, protože já jsem v pasti teďka. Já jsem fakt idiot. Ono stačí, když moje vezmete tohle z toho, třeba dítě. A hodíte ho do toho obrazu, aby spadl. Ty vono, já jsem debil. No nic, takže já zase rožnu. A nebo zhasnu? Víte co, já radši zhasnu, protože... A jo, počkej, to byla možná jenom... To je, myslím si, že to je asi úplně jedno, když nechám rožnit nebo zhaslý, protože já si myslím, že tam prostě byl jenom ten... Co je tohle z toho? Jenom prostě židle, to je místnost a v tom židle, hele, tady něco je. Pojď skočit se mnou. Počkej, musíme zároveň, ale. Dobře, teď. Takhle, teď. Bum. Yes, dobře, zároveň nám to jde už. Slečno. Tak jo, počkej, co tady máme? To
mám zase nějaký plechovky, to nic. Tak jo, pokračujeme dál. Skloníme se. Teďka vidíte asi úplný kulový, ale já taky, takže to úplně asi jedno. Tak jo, pokračujeme dál. Co je tady? Jo, zase se tady pohneme. Ho, oh, dobré. Co je tady? A co je tady? No, tady máme nějaký ventilátor, to asi urveme, co, slečno? Pomůžeš mi? Ah! Nádhera, jsme šikovní. Tak jo, plazíme se dál. Oh! Co to je? Halo? Tady máme kýbl. Dobře. Který možná třeba půjde rozhoupat, nebo tak něco? Asi nevím, nepůjde asi, že? Nebo půjdu. Skočím nahoru třeba na to? Na ten kýbl? Na to nejde? Ten kýbl jenom tady jenom tak, jako nebo co? Hop! Aha, ten kýbl asi jenom tady tak, jenom tak, jako nemůžu na něj vyskočit? Nemůžu, prostě nemůžu. Dobře, dobře, tak. Jdeme za světlem. Tady mám... What? Aha. Takže proto tady byl ten kýbl. To byla prostě pastička. Takže jak to uděláme? Uděláme, že... Ha! Netrefil. Dobrý. Tady je co? Doufám, že tady nebude výspa. What the heck, co to bylo? Co to bylo za týpečka? No má další týpek? To nevím, jestli bude další týpek prostě, ale... Máme tady... zmuchlaný papíry. Halo? Chlapče? Ty krás! Ježiši mane! Další pastičky. Ty malej parchante, ty malej parchante. Ta počkej, já tady projdu. Ty malej parchante jeden, počkej, já si... What the heck? Další... What? Další past prostě? Ta počkej, tudy ma to nepůjde, ještě že ty jo... Ty pastě úplně minu, což je super. What the heck? Ale teď, já jsem jí minul, vážně. A asi ne o tolik. Tak momentíček, tak znovu jo. Jdu úplně ke zdi, jdu úplně ke zdi. Dobrý. Tak jo, jdeme. Pane. Co to jsou? Tady je víc děcek. Dobrý. Jako ty, moje ty děcka si se mnou zahrávají, to jsou moje hajzlové. Pěkní chuligáni to jsou, chuligáni, hovač, tak jo, jdeme dál. Tady je kachna. To bude zase past, pozor. Bum. Oh shit, jsem se ale podělal, ale já jsem to úplně tušil, že to bude další pastička. Na mě si jenom tak nepřijdou, chlapci. Tak jo, tady máme nějaký voskovky, nebo tak něco, to je zajímavý, hop. Pojď, skoč dolů, dobrý, lezeme dál. Další past. Nešeptejte si tady, parchanti. Co to je? Opatrně, opatrně, jo. Tady zase něco padne. Tady padne ta schránka, že jo? To bylo úplně schválně takhle daný. What the heck? Nechte jí bejt? A proč mám jenom půlku hlavy? Ne. Normálně tohle to bude pomsta, dámy a pánové. Pomsta, protože vidíte to kladivo na pravé straně. Já si myslím, že tohle to bude velká pomsta. Můžu to vzít? Prásk! Pomstička, ale... Tuhle tu pomstu si necháme na další díl, dámy a pánové. Vím, že tohle to bude takový klidnější díl. Ale v tomhle tom díle, nebo v dalším díle, nebo v příštím díle to zase rozjedeme. Takže se mějte a čus.